olympiády, dámy a pánové, obrovský potlesk na ně. To je Markéta Sukupová, úřadující mistryně Slovenska ve sportovních dvojicích, Tereza Zeprůvková, profi Krasov Ruslaš, který jako jediný český borec dokáže skočit celkovaně, Tomáš Janečko, ambasadorka olympijského festivalu Eliška Březinová, no a všechno táhne nahoru a dolů ten první pořadí Hynek. Co si pro nás připravili? Ono, krasu bruslení, to je velká dřina. Ještě zůstaňte na ledě, protože my si teď dovolíme pozvat Pepo, Pepiku, dámy a pánové, s námi Pepa Rostá! Prosíme ho, aby byl tak laskav a oddekoroval naši krasobruslaře. Ano, je vidět, že Pepa je zvyklý na jiné skupenství. A poděkování za účast v rámci olympijského festivalu od rychlosti kanoisty.